it's okay. So, We'll share okay. it. We'll share it. Comrades and friends, an apology to begin with. Soudruzi a přátelé, v úvodu bych se chtěl omluvit. I'm afraid that for a figure as Czech as Julius Fučík, I can't do him justice in his own language. Mrzí mě, že pro postavu tak velikou jako Julius Fučík nemohu projevit úctu v českém jazyce. So Comrade Scala will translate for me. Soudruh Scala mi bude tlumočit. I'm going to do two things. I'm going to talk a little bit about the reception of Fučík's work in Great Britain and Ireland, and then I'm going to talk to you about Fučík and the present and what he means through his art. Budu hovořit o dvou věcech. První bude to, jak byl přijímán Fučík ve Velké Británii a Irsku, a druhá věc bude to, jak je to z jeho poselství dnes. Fučík came late to Great Britain. His work was available in the English language first in April 1948 through an American edition. Fučík dorazil, tak říkajíc, do Británie pozdě, poprvé prostřednictvím publikace vydané ve Spojených státech až v roce 1948. And it wasn't until 1951 that we got an edition of the report from the gallows published in Britain. A reportáž psaného práce byla poprvé v Británii vydána až v roce 1951. It came, and I have the original thing here, with probably the shortest but most positive report from an editor you could ever find. Mám tady to vydání před sebou a je to možná nejkratším možným komentářem vydavatele. Helen Lee, the wife of a well-known British poet, simply wrote to the editor of the publishers, "This is a marvellous book, print it as soon as possible." Manželka vydavatele, pana Lee, mu napsala, toto je překrásná knížka, udělej vše pro to, aby vyšla co nejdřív. And we were lucky that the Czech translation was done by Stephen Jolly, a poet, a man who had a great flair for language, and produced a beautiful edition. A měli jsme velké štěstí, že překlad z češtiny pořídil básník, jehož jméno jste slyšeli, nerad bych ho překroutil, a měl obrovský smysl pro jazykové niance. It was a work that inspired a generation on the left in Britain. Byla to práce, která inspirovala celou generaci na britské levici. A generation who had been through the fire and the terror of the war against Nazism. Byla to generace, která prošla plameny a terorem války proti nacismu. A generation who needed no lectures about anti-fascism and what it meant to be an anti-fascist. Generace, která nepotřebovala žádné lekce na téma, proč antifašismus a co to znamená. They understood Fučík and his words with every fibre of their soul, with their own experience. Oni Fučíkova slova vnímali každým kouskem své duše, každou tkáně svého slova, své duše velmi dobře. So it was an instant classic. The book was an instant classic. Byla to trvalá klasika ta kniha tehdy. So, we go forward and we can say, why is Fučík not known so well, or at all even, in Britain and Ireland today? Pojďme dále, položme si otázku, proč dnes není Fučík v Británii a v Irsku zdaleka tak známý. This is for reasons that I think will be understood by everybody in this room for their experiences in the Czech Republic. Důvody zřejmě pochopí každý v tomto sále na bázi své zkušenosti z České republiky. Fučík's other works, including the book by Gustav Fučíkova, his wife, were not translated into English, so there was no new material on him after 1951. V Británii kromě reportáže psané o práce vydané v roce 1951 už nikdo nevydal nic z díla Julia Fučíka ani Gusty Fučíkové. And the space was filled for an English-speaking audience by Milan Kundera's novel, The Joke. A prostor byl vyplňován pro anglicky vnímající a mluvící veřejnost na dané téma
Kunderovým románem Žert. So, and as you may know, the centerpiece, the pivot that everything turns on in the novel, is an ironic, tragicomic version of Fučík, his reputation, and the Nazi terror. Jak asi víte, tak v této knize je jedním ze středobodů ironizující, řekl bych, motiv Fučíkova života, díla a reportáže na operace, celé operace. And this sense of knowing cynicism, which is cynicism, of postmodern irony, of the feeling that fascism had gone away, has continued really into the present. Cynicism of an approach that is cynical, that is knowing, that is a little bit cunning. Cynický přístup k tomu, I did not get you to the last point. Okay. Cynicism towards the... Cynicism, the attention of academic scholars on postmodernity, and a complete disregard for the regrowth of fascism is what has characterized everything. Jedná se o cynismus, který je typický pro takzvanou postmoderní školu, a která se tváří, že jaksi je v celku jedno, jak se s fašismem bude do budoucna. It dropped a black velvet cape over Julius Fučík and his career as effectively as the Velvet Revolution silenced in Czech lands. Na Fučíkův obraz byla vržena temná skvrna a to je taková slovní hříčka, která se těžko překládá, a sametová revoluce se toho chopila velké. Now, for the remainder and summing up this talk, I'm going to give you a few ideas about why Fučík is integral, is important, and is as relevant as ever in our present. A rád bych vám řekl pár bodů, proč je Fučík integrálním prvkem toho, co je tak velmi důležité a relevantní pro dnešek. Fučík was an author and a critic steeped in the modernist movement. Fučík byl hluboce vrostlý do hnutí za modernizaci. Who understood with every fibre of his being that Marxism was not a dogma, but it was an incredibly vibrant way of looking at and understanding the world around us. Který velmi dobře chápal, že marxismus není vůbec žádné dogma, ale že to je síla, která dokáže měnit svět. Where everything could be challenged, but there was also, through this challenge, true creativity. Že všemu může být jaksi podána výzva, ale že je tu vždy možnost tvořivého, kreativního přístupu. So, in his literary work, he popularizes for a Czech readership Jaroslav Hasek, The Good Soldier Schweik, the novels of Isaac Babel coming out of the Soviet Union. Českému publiku popularizoval nejenom Dobrého vojáka Švejka od Jaroslava Haška, ale také Izáka Babela. In his own work, at the start of the fascist terror, he looks at figures who can unite the Czech nation and inspire them. A v boji proti fašismu se pohlížel po postavách, které mohou naše lidi inspirovat v tomto směru. And he doesn't choose soldiers, he doesn't choose typically heroic figures. Nezvolil vojáky, nezvolil typicky heroické postavy. He picks on a woman. He picks on Bozina Nemcová. Zvolil ženu, zvolil Boženu Němcovou. He picks on someone who was, like himself, uniquely creative. Zvolil někoho, kdo byl podobně jako on unikátně kreativní, tvořivý. And he gives her, as a poet, as a writer,
as a storyteller, the sense of carrying everything that is precious against Nazi terror. A on vše, co v Boží Němcové bylo tvořivé, kurážné a tak dále, shrnul jako sílu proti nacistickému teroru. I don't need to tell you about the impact of the report from the gallows. You will all know it. Asi vám nemusím říkat o tom, jaký dopad, jaký vliv měla reportáž psaného práce. But to finish with, I will pick out a few things that I think are very important from it. Ale přesto bych rád v závěru vyzvedl pár věcí, které jsou velmi důležité. The precision of writing. Přesnost, s jakou ten text psal. It reads almost like a film script. Je to napsáno téměř jako filmový scénář. Fučík doesn't know when his own story is going to end, and if you read closely, there are two endings. Fučík nikdy nevěděl, kdy celý ten příběh skončí, a když to čtete pozorně, tak přijdete na to, že to má vlastně dva jakoby konce. Because he doesn't know when he's going to be transported to Germany, and so there is an earlier conclusion in case he was taken away sooner. On nevěděl, kdy bude dopraven do Německa v popravě, a takže jeden z těch závěrů napsal ještě dřív, než se tomu stalo. Než se to stalo. So written in the worst conditions imaginable, he has hope. V nejhorších představitelných podmínkách nestrácel naději. He has hope that somebody will be left from the terror and hatred of Nazism to care about and to read his words. Nestrácel naději, že zůstane někdo, kdo dostane příležitost jít dál a přečíst si jeho text. That's why the story of his sacrifice contains within it its own history of the Czech resistance movement. Proto celá ta kniha je jakoby i historií českého odboje. And that's why it is a monument to optimism. A je to pomník postavený optimismu. Because without optimism, socialism cannot flourish. Protože socialismus bez optimismu vzkvétat nedokáže. Because without that hope for a better future, we give in to the cynicism and the irony that has diminished his fame. Protože bez optimismu propadneme cynismu a ironizování všeho a v podstatě věci ztratí svůj smysl. And to end with, you will all know that he uses references to the cinema, to to a plain film, all the way through the book. Krom toho jste si jistě povšimli, že on se v té knize znovu a znovu, v ní jsou znovu a znovu prvky, které souvisí s kinem, prostě s uměním, s artefakty tohoto roku. And I think it's important for us on this important anniversary to believe and to treasure the fact that the film of his own life has no beginning and no ending. A u příležitosti jeho výročí by bylo dobře si uvědomit, že film jeho života nemá začátek a nemá konec. It's a message and a film and a testimony that continues so long as there are women and men who care. Je to poselství, message and I'm going back to the idea of a film playing out, you know? má velmi A story. John má velmi poetický, metaforický rozměr. Někdy to vyžaduje. I'm a translator's horror. I'm sorry to you that not each time. No, you do very well. The wordings. Je to poselství, které je obráceno ke každému muži a ke každé ženě mířící touto cestou. So for that reason we can look forward just as he did at the hardest times, to a point where the seeds left in each one of us, in our hearts, will lead to a new flowering and to a full harvest of socialism, decency
and a different and better world for us all. A tak můžeme podobně jako on spatřovat v každém z nás semeno, které jednou znovu vyroste, přeroste, dozraje v to, co budeme sklízet pro socialismus, pro důstojnost, pro lepší svět. And I thank you for your time and for the honor to speak to you in the name of Julius Fučík, a man who is there for the Czech nation, but also for all of humanity. Moc vám děkuji za možnost promluvit k vám o Juliu Fučíkovi, který je tak důležitý nejen pro vás Čechy, ale pro celé lidstvo. Děkuji.